Zdravím lidi, Bubaj, já jsem u svého nového videa. V dnešním videu si zahráme hru Race Car Clickers a údajně mi tady směla být hrozná sranda, navíc jste to chtěli, takže nebudem to zdržovat. Pojďme rovnou na to, jo, jak to tady vypadá. Tohle co jsme my, jsme krásný auto, nádherný auto, nemám pravdu, líbí se vám. A má otázka zní, tady můžeme, co můžeme dělat, můžeme něco klikat? Ne, ne, tady se nekliká, ok. Musím popřemýšlet, že co tady všechno dělá tady. Jak tady je hudba, ta hustá, o, klikej, ok, budeme klikat, co nás. Rychlejc, jo. Vydržte lidi, tohle se je fakt vteřinka. OK, máme rychlost 273 a máme se připravit. O, jsme první, easy. První odměna, pojď, jeď. A takže jsme první. To není, jsme na tom dobře. Každopádně vypadá to velice nadějně. Let's go, další. Plane race, new car. Co? Nikdo mě předjel, takováhle troska mě předjela. Asi jsem pomalu klikal. Dobrá, mimochodem jsme teda, kde jsme? My jsme na levelu 3, už dokončujeme level 3. Ježiš, ty vole, to je rychlost, kámo. To je vončo. No jo, pozor, další odměna. Easy. A co stáváme tady? Co jsme dostali? Máme 10 vinů. OK, krása. Podle mě celý tenhle závod je výhra. Tak jo, pojď takhle, musíme takhle rovně. A pojedeme rovně, přímo rovně. Easy, přímo rovně. No jo, tempomat. Tam někdo má bouračku? Kamo, jdeš na špatnou stranu, týpek to otočil podle mě. No co udělal? Další odměna easy. 16 výher, to si hodíš, ano. Vždycky se to hodí. Mimochodem, tady je obchod. Tady je obchod. A můžete se koupit buka. OK, paráda. Dvakrát kliknutí, dvakrát viny. Já se tady zakoupím pár blbostí za Robuxy, by the way. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak si můžete koupit můj merch v Robloxu. Jo, budu velice rád. Každopádně vypadá to, že máme 47 výher. Kam jdeš? Zpomal trošku, jo? V klidu, jo? Zpomal. Dol. Uber zase. Máme 47 výher a tady si můžete koupit vajíčka. Tak pojďme si koupit tady to vajíčko, prosím. Koupíme jedno. Jedno vajíčko, pozor! Co z něj padne? Tak 15% ale dobrý. Padlo nám něco 15%, tak se pojďme podívat, kde to můžeme zbeti. OK, equip. Co? Ten pad nemá nic? Ten pad je úplně k ničemu. Počkej. A já jsem tam mimochodem koupil dvakrát více kliknout, takže sleduj, tak to jde. To dělám všechno já. To není dělá autokliker, to jsem já, jo lidi. Equip, prosím, equipni se. Halo. Equip. A jeď. Jedeme čas jízdy. O můj bože, to máme co za speed. Jo, máme dvakrát větší speed podle mě i. OK, jeď, pokračuj, děláš to skvěle. Tak easy. A přímo dopředu. Kamo, jsme první. My jsme nejrychlejší hoši. Tyvo. A pozor, ten se mnou toho doženu ho. Kde seš? Ukáž to, že tě? Kam ho přeženu, sleduj. Pozor, už ho dojíždím. Kde je? Už ho skoro vidím. Nevidím tě teda, ale tak pokud tě uvidím, očividně. Tak pojď, kde seš? O, ježiš, on zaboural. Kam, jak jsem mohla bourat na nevím, co to nejde reálně. Skvělá práce. Jsme první, jsme ve vedení. No, počkej, nejsme, beru zpátky, už nejsme. Počkej, dožijeme znova, pokus číslova. My máme 250 výher. Něco mi říká, že pomalu, ale jestli doháníme zase svou kořist. No, pojď, kámo, sešlápni tu brzdu trošičku. Jenom jí taky mě pohled, ať tě doženu, prosím. 35 vteřin. No tak, kamaráde. Jo, špatná zpráva, 3 vteřiny, 2 vteřiny. A prohráli jsme, bohužel. Co se dá dělat? Jo, ale to nevadí, protože můžeme se jít otevřít další vajíčko. Máme 384 vinu, tak pojď. 150 vinu. No pojď, otvírám, už to otvírám. No pojď, a něco dobrýho, prosím. No. A to 0,01% šance. Dneska bych mohl mít čtvrtý štěstí. Prosím, 50%. Děláš se na to, co mi to padlo. Ukáž, ježiš, to je hrozný. Okay, budeme klikat chvíli. Jo, klikám, kámo. Poklikáme si malinko. Ale jsou nějaký rozumnější auta, nebo ne? Kam bych si hrozně rád koupil nový auto, že ano? To by bylo super si koupit nějaký hustý auto. To by bylo fakt můj sen, že? Ano, jdeme dál. Pokračuj v jízdě. Děláš skvěle, očividně. Tak jdeme. Proč to zastavili? Halo, co se stalo? WTF? O můj bože. Kámo, ale jdeme hrozně rychle. Reálně, takovouhle rychlosti bych nechtěl jít asi v reálu. Jo, myslím si, že tohle je moc rychlý. Malinko. Kámo, my jsme nejrychlejší na seru, sledujte. Ten týden jsme před náma, tak je za náma. No jo, měj se ty nube. Lidi, mám špatnou zprávu. A to je ta, že tady ten finální level asi nedojdeme. Jdeme ještě tenhle ten, možná i tady. Ne, ten ten už ne. I když pozor, 3, 2, 1, prosím, už tam vidím tu. Zalizno, nebo ne? Nevím, tak to jsem nevěděl. Každopádně, tady si můžete koupit auto. Za 750 výher můžete koupit auto. Tak jo. 750 výher. Jsem připravený. Pojď do toho. Prosím, nějaký dobrý, kámo. Ať je tam nějaký dobrý. No, pozor, Lamborghini. Lambo. Co je, to je ponorka, ne? Nebo co to je? To je letadlo. OK, prosím, něco dobrýho. 3% dní. Ne. Máme tohle stolo, to je dvakrát více kliknutí. Ty brdio, tak to je spr. OK, teď prosím trošku ty kliknutí. Halo? Klikej, prosím, potřebuji prosím ty kliknutí. Správně, to není by the way autoklikér lidi. To je prostě, víte co, trénoval jsem na tady 100 roky. Roky se na tady sok trénoval, takže nic neříkejte, jo? Tak jo, hoši, vy budete tak pomalý, no pojď. Halo? Kdy se to rozjede? Auto, halo? Rozjede se to auto někdy? Proč jen tak pomalu? A už se to pomalinku, ale furt jsme plně vzadu. Když jsme první, co? Moment, dojede mě vůbec někdy? Kamo, já jsem dostal úplně mezi těma posledníma. Mám pocit, že to auto není dobrý. Mám pocit, že budu muset refundovat své auto, asi budu chtít vrácení peněz, kámo. Já jsem si nekoupil Lambo, já jsem si koupil nějakou. Co to je? Tohle auto nebyla dobrá investice. Myslím si, že oficiálně nechci tohle auto. Lidi, bohužel jako to není špatný, ale nec toho. Takže ještě jednou a tentokrát prostě více štěstí. Dej mi Lambo. Dej mi to Lambo, kámo. Lambo. L-A-M-bo. Pozor. No, pojď. Ne.
Fuj, zase. Nemám z toho dobrý pocit. Kamo, co máte za auta, hoši? Kde to všichni ty auta berou? YouTuberské vajíčko. Auto. Hej, tak víte, pro co jdeme za chvilku? Ano, jdeme si koupit YouTuberské vajíčko, neboli YouTuberské auto. Ano, bez srandy, jdeme proto a mimochodem na ten doklikám tohle a budu muset přehodit si auto. Protože necítím se, že s tímhle autem něco zvládnu. OK, omlám se, ale auto přehodím za tohle. Jdeme. Jeď. Maximální, o můj bože, mnohem lepší. Maximální rychlost dopředu, pozor. Vrum. Easy, tam někdo byl, viděl jste, někoho jsme teď předjeli. A týpek je nějak za mnou. Čau, kámo, jak se cítíš? Lidi, myslím si, že jsme dohrali. Co jsem udělal? Viděl to někdo? Dostala jsem naboural. Já jsem naboural, kámo. Ach jo, asi jsem tu hru zničil. To nevadí samozřejmě. Pokračujeme. Maximální rychlost přímo dopředu. Blížíme se do velkého finále. Bohužel tady jsem level nedojdem. Nebo tady se ještě, jo. Díky bohu. Každopádně, bohužel další level už nedojdem. Ale to nevadí. To je z výher. To mám? Mám. Portni mě tam. No, už to portlo. Let's go! Novej svět, to je normálně jak Pet Simulator X. Až na to, že právě že vůbec. Okay. Za 5 vinu tady si můžete koupit nějaký ty. Auto. Můžete koupit auto? Bum, koupíme rychle auto, prosím, ať je to něco dobrého. Mám 11 vteřin, takže ať je to rychlý, kámo. Dej něco dobrého, prosím, ne, hlavně ne tady sto, kámo. Už ne to 30%, ani 89%. 90%. To je super. Jo, myslím si, že jsem získal docela na nic věc, takže mi to nevadí. Bum, děkuji. Tohle auto bude rychlý. Sleduj to. Jo, to je ono. To je rychlost, kámo. Jeď, pokračuj. Proháněj se tím. Správně. Easy. Počkej, co? Jde další level. Vidím nějaký další level. Ty ano, tak jdeme. Lidi, dojel jsem ten závod, ale. Ne. Chci zpátky, já radši chci zpátky, kámo. Necítím se komfortně na tady tom levelu. Já neskončím tohle video, dokud tady nebyl Lambo se mnou. Věřte mi lidi, na 100%. Ano, tak to skutečně je. Budu tady hrát klidně celý život. Fakt mi nevadí. Tak jo, pojď, něco dobrýho. Ne, to. Lidi, já možná chvíli teď budu hrát a otevřeme si to nejlepší auto. Ano, kon chvíli budu farmit, ať si můžeme otevřít to nejlepší auto a potom se mám ozvu oka. Závod je u konce. Tak jdeme koupit jedno vajíčko. Pojď něco dobrého, prosím, bože. Ať mi padne Ferrari, prosím. Ne, to není dobrý. Dáme další. Rychle, prosím, ať padne Ferrari. Něco dobrého. Ne. Jsem v depresích, lidi, mám deprese. No nic, pokračujeme v tomhle autě. Lidi, mám špatnou zprávu. Bohužel jsem zjistil, že s takovouhle nikdy nám to auto legendární nepadne, ale další by teď padlo. Ano, pojď, prosím, dám tomu poslední šanci. Ať padne za 3% auto Ferrari. Prosím, rychle. Ne! Zase nám padla tady ta věc. Takže koupíme jedno youtuberské vajíčko, které bude rozhodně výhodné a rozhodně si nebudu na něj stěžovat. Jo, tak koupeno a co nám padne? Kde je to youtuberské vajíčko? Počkej, co? Ne! Lidi, mám pocit, že mě okradli auto. Kde je moje auto? Aha. Tyve, no, ukáž. Co? Musíme dostat maximální rychlost. Čau, měj se ty trubko. No, jeď, pokračuj hlavně. Makuj. Hlavně nezastavuj, kámo. Nesmí nás dohnat, věř se mi. Nesmí nás dohnat. Jako vypadá, že nás nezložené podle mě, no, ale čekal jsem, že ta. Co? Ne, jeď! Halo, počkej, my jsme nabourali. Jeď, rychle, prosím, jeď. No, tady někdo teprve dojíždí první level, ach jo, chudák. Pojď, kámo, je divný, jak se úplně sekáme, to je fakt divné. Každopádně vypadá to zatím velice nadějně, vypadá to, že to dojedeme. No, pojď, jeď. Kámo, reálně to možná. No, po druhý to asi nedojedeme, ale ten druhý level bych mohl možná zvládnout ještě dojet. A máme 1500 výher, což je dobrý. 2 vteřiny, pozor, konec. Ale jsme první, takže jsme nejlepší reálně. Díky tady s těm Robuxům jsme vyhráli oficiálně. Jo, už nechci nic říkat ani. Ještě zkusím naposledy, jestli mi padne to auto, ale myslím, nepadne. Takže během doby náhodou padlo. Nikdy to nepadne. Lidi, já to vzdávám, už to vzdávám, bohužel. Seděl jsem tady zbytečně dlouho a zbytečně jsem si myslel, že to někdy klapne. Bohužel to nikdy neklapne. Takže tohle už je úplně všechno, pokud se to děláš sem, dejte like a odbrzečkem a vidíme se zase příště, zatím čus!